Jsem GNS a chtěl bych vás pozvat na Štrau. Všechno najdete na Facebooku, Instagram. Jsme docela dobrý. A chtěl bych vás pozvat na Štrau a abyste to u nás zkusili, protože prostě pro nás, jako u nás to je dobrý. Takže link v bio, lajky, sdílejte. Pojďte. Manželé vydrží, budou mít dříve nějakého domácího mazdička anebo potomka. Máš nějaký vzkaz, který by si chtěla předat našim cheerleaders?
tak určitě využijte toho času, že jste doma a makejte na sobě a zlepšujte se ve vašich skillech. Můžem něco přát, probudit zas ten stejný.